Dobrý den. Dnes si připravíme bramborové noky s brinzou, šunkou a červenou řepou. Začneme tím, že si připravíme bramborové těsto. Mám tady vařené moučné brambory, vařené ve slupce, propasírované. Přidám trochu soli. Na začátek žloutek. Zamíchám. Na bramborové těsto neexistuje úplně přesný recept, protože všechny brambory mají trochu jiný obsah škrobu a proto musíme vždycky opatrně, kolik mouky nebo kolik vajec do brambor přidáme. Chce to prostě trochu cviku. Hrubou mouku. Další důležitá věc u bramborového těsta, kterou si musíme vždycky zapamatovat, je, že jakmile to těsto jednou zaděláme, tak ho musíme i hodně rychle zpracovat. Ono totiž časem měkne a už bychom z něj nic nepřipravili. Já to těsto nejdřív takhle zamíchám v míse, potom si ho přendám na pracovní plochu a už budu pracovat rukama. Těsto hezky zapracuju, musím pracovat rychle, protože jak jsem říkal, za chvilku bude měkké a už žádné noky neudělám. Předtím, než začnu těsto zpracovávat, tak si vždycky udělám zkoušku v podobu takové malé kuličky, hodím ji do vroucí vody a potom už jednoduše uvidím, jestli se mi těsto povedlo, anebo ne. Zkouška trvá jenom chviličku. Kulička drží pohromadě a můžu se pustit do těch noků. Na přípravu noků je hlavně dobré mít čisté ruce. A teď už se do toho pustíme. Začneme tak, že si vyválíme takový tenký knedlík, který naporcujeme. Z každého kousku dám kuličku a za pomocí vidličky budu tvarovat noky. Takhle připravené noky zavářím do vroucí vody, trochu ji osolím a přendávám opatrně do vody. Bramborové noky z čerstvého těsta se nevaří déle jak 3 nebo 4 minuty. Zatímco se mi noky vaří, připravím si červenou řepu. Do pánve dám trochu oleje. Nakrájím trochu cibulky. Cibulku krátce orestuji na oleji. Řepu si nakrájím na kostičky. Já tady mám čerstvou, vařenou, oloupanou řepu, ale kdybyste náhodou chtěli použít sterilovanou, tak se taky nic neděje. Nakrájenou řepu přidáme k orestované cibulce, prohřejeme, zastříkneme lehce červeným vinným octem pro kyselost. Bude to v podstatě takový teplý salát. Osolíme trocha pepře. Ocet necháme vyvařit a máme hotovo. Ve druhé pánvičce si připravíme základ na noky. Do pánve dáme trochu vody, které vaříme noky. A přidáme brinzu. Prohřejeme a brinza se nám rozpustí. Mezitím si nakrájíme šunku na menší kostičky. Do připravené omáčky si vylovíme bramborové noky. Prohřejeme, počkáme, až se nám brinza s vodou a s nokama hezky spojí. Přidáme šunku. Dáváme pozor, aby omáčka moc nezhoustla. Pokud ano, naředíme lehce vodou. A můžeme servírovat bramborové noky se šunkou a omáčkou z brinzy. Červenou řepu. Dokončíme čerstvou pažitkou, kterou nakrájíme na větší kousky. A máme hotovo.
Já vám přeju dobrou chuť a doufám, že ode dneška si budete pamatovat, že brinza není jenom na halušky.